Rovných 100 let se dožil v těchto dnech pan Vili Unger z Chebu. Bydlí v domě pro seniory v Dragounské ulici. Oficiální gratulaci přijal od místostarosty Vladimíra Hartmana. Kromě kytice získal pan Unger knihu o Chebu z edice Zmizelé Čechy. Mezi gratulanty nechyběl ani ředitel Chebské okresní správy sociálního zabezpečení Leopold Písek. Oslavence potěšil zprávou, že u příležitosti jubilea ministerstvo navyšuje jeho důchod o 2000 korun. Pan Vili Unger se narodil 23. září 1912 v německém Chemnitz. Do Chebu se poprvé podíval na začátku 30. let minulého století. Jako český občan nastoupil vojenskou službu v již neexistujících kasárnách, na jejichž místě dnes stojí obchodní centrum Dragoun. V Chebu se natrvalo usadil krátce po skončení druhé světové války. Jako zedník se ihned zapojil do poválečné stavební obnovy města. Později pracoval také u vlakové pošty. V souvislosti s tím stojí určitě za zmínku, že pracovně cestoval i takzvaným vlakem svobody, který v roce 1951 přejel hranici do německého Selbu. V mládí hrál fotbal a láska ke sportu mu vydržela až do současnosti, o čemž nejlépe svědčí to, že před pár týdny se zájmem sledoval přenosy z letní olympiády v Londýně. Vysílání TV Západ můžete sledovat každý den na programu regionální televize na satelitu nebo u vašich kabelových operátorů. Vysílání pro vás připravujeme také na programu UPC Express. Videa a mnoho dalšího můžete nalézt na našich stránkách www.zapad.cz. Těšíme se na vaši návštěvu.